měl v ramenou, víc než se zdá, a v očích místa vzdálená, jak noční stín svůj trailer hnal na plný plyn, stále dál a dál. Znal mý letní a víc neměl, stokrát zdál. Dobrý den, jedete na Prahu? Prosím? Jestli jedete na Prahu? Cože? Na Prahu, jestli jedete. Jo, prosím, nasedněte si. Díky. Ale já vás hodně kud znám. To je možný. Počkejte, moment, já to... No jo, už to mám. Že byste dělala u pumpy v Brnešově? Si teda nevzpomíná. Tak takhle, vy jste hrála Zábřehu basket. Jo. Ne, já jsem z Prahy. Tak promiňte. Dnes já ve sně tmou, až Bůh ví kam, a možná vím, proč létá tak. A ona odmítla konečně, padají, to mi podřeba. To mi... Já myslím, že dílu čekat nemůžem, práce je dost. No neblázni, no Zdenko, tak... Začneme zkoušet bez Petry, pojďte. Počkáme aspoň na konec, ne? Tak jdeme. Pojďte, tak jo, no. Víte, aspoň dvě minuty, už by byl konec. Jarko a Světlano, pojďte taky. A trochu života. Zkoušíme naplno. Ráda nechá, jak když doma přijdu práh, ocitám se ráda.
se snažím, já když doma přejdu práh, ocitám se rázem v snách, všechno klape jak přesný strojek v hodinkách. Vyberu řízky, smažím, žena ví, jak se snažím. Já když doma přejdu práh, ocitám se rázem v snách, všechno klape jak přesný strojek v hodinkách. Ale podívejme, kdo nám to přišel. To je dobrá generálka, Petro. To máme kolik? Půl hodiny, co? Skoro. Kluci, já se vám omlouvám, já jsem musela jít stopem. To jsme rádi. Ovšem pozor, seznámila jsem se s takovým báječným chlapíkem. To je mi zase nějaký vysoký blondiák, co? Jemný, inteligentní. No ano. Hmm. Dobře. Jak to víš, člověče? A kdybys viděl ten bourák. No. Hmm. Podívej, to je pěkný, že se seznámila, ale dneska se měla seznámit s tím reportérem, víš? A byl tady? No buď ráno, že nebyl. Takže říkal, že přijde hned ráno. Dobrý den. Tady nejsou kurzy společenského tance? Vedle. Co je tohle? Ale to je tady pořád. To je báječný nápad pronajmout zkušebnu vedle kurzů tance. Doufám, že tvůj. Tak to by stačilo, jo. Umíš už ten duet? No jistě. Nemáme noty. A text? No. To je v pořádku. V tomhle nespíváte. To bylo dobře. A prosím vás, teď jste to trochu moc rozpohybovali. Se člověk snaží. No, opatrně. Pojedem se světlama. Tak jedem. Taneční, prosím. Promiňte. Ta
Taneční? Pojďte, pojedeme modrý džiny. Dobrý, to je v pořádku tohle, to půjde. No. Tak to už nemusíme. Ten je to taneční. Vedle. Já jsem to zvali. Vedle. Prosím vás, tady se opravdu nedá zkoušet. Hele, ale ty jsi toho naskoušela za těch 20 minut s tím blondákem. Prosím tě, nebuď vtipnej. Hlavně já zkoušet nemusím, já to umím. Já tak mi taky dohodneme. No jasně, všichni to umíme. Budeme domů, nebudeme dělat nic. Až se dohodnete, tak mi dejte vidět, já jsem tady, jo. No tak vidíš, to máš z toho. Z čeho, když mám pravdu? Tak až se dohodnete, tak já nevím. Vypni tu televizi. Počkej. Moment, pozor. Petro. No jo. Chceš bedně? To je kočka. To bude něco hodně tu, ne? To jsem viděla, když jsem byla dítě. To má hezky namalovaný oči, člověče. A to už má vždy. To bude něco v Amlíku, ne? Tak, děti. Už jste to viděli nejmí pětkrát. Umíte to slovo od slova. To víš, že to umíme slovo od slova. Dávaj pozor. Luboši, zapni to. Zvuk můžeš stáhnout klidně. Hele, to nepodobné tomu, kde... To myslíte vážně, že jsou moje písně k smíchu? No a co si myslíte o svých písničkách? No, ve vší skromnosti jsou to opravdové hity. To si myslíte vy, ale víte, co si o vás můžou myslet naši kritici? My si totiž myslíme, že je na čase, abyste se nad sebou zamyslela. Ale rychle. Rychle zamyslet. No, když má v hlavě toho blondiáka. Říkám rychle, než bude pozdě. Jo. Bude pozdě. Když zkusit stopem a pak myslet. Radši toho zpívání nechte. To mě ani nenapadne, to by se vám hodilo, ale mě to baví. Byla jsem 12. ve Slavíku a lidi mě mají rádi. Říkám, nespívat. Ale já se s vámi nebudu bavit. Já mám doma plný šuplata not. Vy jste horší než kritici z Melodie. No vidíš, nedá se říct. Abyste věděli, jdu rovnou zpívat do Lucerny. Jestli hráte taneční, tak to je vedle.
Ne, my hledáme Zdenka Mertu. Koho? Mertu? Neznám. Ale vyřiďte mu, že jsem šla zkoušet jinam. Nazdar, holky. To je bezvadný, že jste tady. Tak si dáme ten taneček s Petrou, jo? Pojďte, kluci, jdeme. No jo, ale kde vlastně Petra je, prosím? Že to byla Černoška. Tak to šla zkoušet jinam. Jinam říkala? Mm. Tak to nevadí, pojďte, zahrajeme si jinou písničku. Jedem, lovkyně. Tady správně, já jsem z rozhlasu z redakce Rytmu. Nazdar, kardinálové, ahoj. Ahoj. Dobrý den. Ahoj, to je Michal z Rytmu, asi se znáte. Ahoj. Pojďte, přerušíme to. To jste hodný. Dáme se hned do toho. Ale kde je Petra? Ona si jenom někam odběhla, bude tady určitě každou chvíli. Na ní chvilku počkáme, co vyjde. Já jsem ze Svaráčku. A já v kinově dětským. Prosím tě, kdo to je? Tohle, no. Dobře, na vás ještě dostaneme, jo. Já bych teď přece jenom poprosil členy skupiny kardinálové Zdeňka Merty. Prosím vás, já bych ten první záběr potřeboval použít, protože já ho použiju už na čisto, to natočíme, jo. Tak chvilku klidu. Rytmus, pohledy do světa populární hudby. Hudební profil Černocká, záběr 1. Knížka stránkou a láska poznání. Hřívátko se stává brankou, svítáním. Noční pláč, dívku tvární,
a ženskou tvář jí vytesá. První bitvu prohranou v hloubce schová, jde jiná nová žít. I když ví, že to sladké tam na dně má svůj hořký tón. Dál žena dívka trpí s matkem, kde je on a kde je on. Žena dívku v sobě nosí i s touhou bez břehou. Za láskou jdou obě posy, za něho s pevnou vírou. Žertíka s odřipami, krásný kristálíme, žertíka s léty, jako hod jsme se stále. Žena dívku v sobě nosí, láskou jsou tvárné, s láskou jdou obě posy za něho. Tak, Petra Černocká, záběr číslo jedna. Ne, počkej, to neříkej, to už jsem řekl já. Záběr číslo jedna, to ty jenom odpověz na tu otázku, kterou jsem už položil. Je to velice jednoduchý. Počkej, já ti mávnu, jo? Pojedem. No, podívej, Michale. Ne, nezlob se, nemůžeš mě oslovovat, je to rozhlasový pořad. Hovoříš k posluchačům, je? Čili si je představ, jak sedí u těch přístrojů a poslouchají tvůj melodický hlas. Jo, já ti mávnu. No tedy. Petra Černocká je zpěvačka, s kterou už několik... Ty se to pak sestříháš, jo? No, to prostě neříkej takový novinky, že Petra Černocká je zpěvačka, která zpívá s kardinály. Ale někdo. Ne, s Mertou se nedá pracovat, někdo jiný, prosím. No. Hele, no a není to divný o ní mluvit, když tu není zrovna. Ale my bychom vám něco řekli. No prosím. Třeba já mám teda ráda, ale Petru. To snad ne, víš. Ale ne po Petře o sobě. No to je takhle. Prosím tě, kdo to je? My jsme mladé talentky z Jihlavy, my jsme projeli Jihlavou. Dělej spory, víš. No to jste dopadli dobře. A máte s nimi připravenou nějakou písničku? No, tu bez Petry. No vlastně máš pravdu. Petra tu není, my ti zahrajeme. Velice rád si poslechnu. A tožte to, jo. No, živě teda. A mávnete nám. Já vám mávnu, ano. Jsou rána, kdy nemám chuť vstát. Mám pocit, že mám všechno vzdát. Když už se zdá, že je to zabitý. Když je mi nejhůř, tak blízko jsi ty. Když nevím, co mám právě říct, před dveřmi stojím a mám strach dál blíz. A když jen koukám na okna zakrytý a je mi nejhůř, tak blízko jsi ty. Já dobře vím, že máš se mnou přijíš. Jednou jak anděl vzhůru vyletíš.
nad moje trable a touhy rozbitý. Vždyť když je nejdůž, tak blízko jsi ty. Je to zázrak, že se mnou vydržíš. Já nejsem ten, o kterým sníš. Jsem jako vrásky ve tváři vyrytý. Však když je nejhůř, tak blízko jsi ty. Jsou rána, kdy nemám chuť vstát. Mám pocit, že mám všechno vzdát, když už se zdá, že je to zabitý, když je mi nejhůř, tak blízko jsi ty. Tak blízko jsi ty. Jako? On už tady nikdo není. Ne, dneska už ne, dneska už je konec, končíme. Nemůže se vznést. Má láska.
nenávidí bitvy půj žení. Láska, co se stydí a nenávidí bitvy půj žení. Ne, nezlobte se, ale tohle to přece ani nemůžeme povídat. Já jsem ovšem s tím částečně počítal, takže jsem si přinesl dopis, který došel k nám do redakce a věřím, že vás to trošku inspiruje. Do redakce chodí řada dopisů, samozřejmě některé se týkají i Petry Černocké. Tenhle ten napsal Petr Úzký z Kutné Hory. Já si natočím vaše odpovědi, protože věřím, že vás něco při tom napadne. Prosím vás, zkusíme si to rovnou, jo? Měli rytme, rozhodl jsem se vám napsat, proč se neuskuteční návštěva u Petry Černocké. O některých zpěvácích mluvíte stále a na tuto zpěvačku zapomínáte. Přitom já mám Petru moc a moc rád i jako zpěvačku. Co ty? Co? Ne, tohle to ne. A co ty? Návštěva by se měla uskutečnit, proč Petru uvádíte ve vašem pořadu tak málo, to není populární. No, tak pánové, to tedy opravdu nejde, protože Petr Úzký z Kutné Hory, toho zpěvace Petře Černocké, je výrazně víc než vy. Tak jaká vlastně ta Petra je? Hezčí oči mám po ránu, když vidím všechno nově. Úryvky z nejlepších románů shrnou se v jednom slově. Nebudu říkat, že všechno už vím, pak by byl život moc nekonečným. Slovíčka slova, kropak je schová, když mlčení přestoupí práv. Sedíš tu sama, za roletama, chci vidět světý jako v tmách. Kdy dárek nejhezčí dostanu, hádat se někdy snaží. Jak najít nejlepší obranu proti slovům a pažím. Nebudu říkat, že život je pes, včera snad byl, ale jiný je dnes. Slovíčka slova, kdo pak je schová, když mlčení přestoupí práv. Nebudu říkat, na misce Bach. Vůbec nejsem zvláštní, říká, že každý den mě pohled můj zpytuje a zvíká. Vůbec nejsem zvláštní, zvlášť ohledně nápadů. Oho, jsem jen holka, která nemá právě dnes na náladu. Máte hezkou košili. To asi podle toho střihu, jak byl v Mladém světě, že jo? To je bráchova. A to je indiánský amulet. Ano, to je sestry. A ten magneťák je váš? Ne, ten je redakční, prosím vás, nešahejte na to. A je tam jec? No, je. Podívejte, já myslím, že díl čekat nemůžem. Ten rozhovor budeme muset asi odložit. Uděláme to jindy. Petra nejde, budeme zkoušet dál. Dobře. Prosím tě, kde jsi zase byla? Víte, další půl hodina. Hlavně zase nezačínej. A hlavně se nehádejte, já jsem šťasten, že můžeme konečně začít. Hudební profil Petra Černocká, závěr 1. Když ti láska schází a nemůžeš spát, vítr hvízdá hlází a sníh nechce ptát. Když je smutný, že nechce se vzdát, tak je zpívat nutný a to bys měl znát. Koukej se mnou, si píseň broukej a rozdávej dál. Koukej se mnou, si píseň broukej, co roztančí sám. I'm
znovu chtěla vyčíst. Teď se básně prstů spoutaných do tmy tajných míst. Zlatá plátka svítání nám za okna dát. S tím přáním jít spát. Bohuši, mama tě proudí. Svátej do mě dnes pojívám. Kdo to byl, kdo to byl, kdo to byl, kdo mě dneska pořídil. Přišel on, kluk jak má být. Z letních dnů pak nezbývá moc, jen ta jedna jediná noc. Jen jedna celá dlouhá noc. Kdo tě zná, ten si hned spočítá. Kdo tě zná, nic tě nevyčítá. Stačí, že tvůj hlas si na zvuk poví pás, práva na památku natáčí. Řekni, chceš tu píseň zpívat se mnou? Jsem připraven vždy s úsměvem docela ztratit vlas, hlas. A víš, já o nich vím, kde chvete rozmarín a písničky, že kvetou jako kytky kolem nás je. Jedou vozy plné barev, slunce pálí, jak oblaka krajem táhnou, prach se válí, mořem listí koně bloudí, svah se úží, vítr jejich věrný kompán s mou se druží. Přijdeš stopy vašich koles, zmizí ve tmách, povězte mi vy cikání, jak mám život brát. La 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 la